Ahoj, vítám vás všechny, co s námi rádi cestujete. Ahojte. Zítra odjíždíme na 2 měsíce, budeme se toulat po Evropě. Začneme hezky trochou adrenalinu v Polsku. Uvidíme asi i Rumunsko, Albánii, Černou horu, Makedonii. V podstatě nemáme žádný plán, takže kam nás to zavane, tam budeme a uvidíme, co všechno nás čeká za dobrodružo. A pro ty, co by rádi věděli, co sebou na takovouhle cestu, na 2měsíční výpravu bereme, tak vám to teď hezky všechno ukážeme. Začnu já a pak vám ukáže Růženka, co sebou bere taková ženská na takovouhle cestu. Máme tady 2 spacáky, Růženka má trošičku pohodlnější, péřovej. Já mám tenhle ten pingvin, který je z dutek vláken a už ho sebou taky chvilku vozím, ale furt funguje skvěle, takže ho měnit zatím nebudu. 2 nafukovací karimatky, máme tam hamaky pro spaní v zavěšení. Ono občas je to super vyspat se takhle hezky pověšený na stromech a nemuset nic rozkládat. Máme moskytéry, jak na hamaku, tak na spaní na zemi, v případě, že by byly nějaký nálety komárů. Lékárničku, samozřejmě velmi důležitá část, kdyby náhodou se Míša říznul nebo seknul, protože občas se to stává, že? Co se budeme povídat. Věci do deště, takže chrániče na boty, overaly, když by hodně pršelo a potřebovali bychom někam přejet, tak hodíme na sebe. Stán velký, prostorný pro 2 lidi i s předsínkou, kde si můžeme schovat baťohy, boty a ostatní věci, které se dostanou nevlezou. Pak tady máme oblečení. Já tady jedu s bundou Revit, kterou už mám 5. sezónu a jsem s ní maximálně spokojený. Je 3 vrstva, perfektně chrání proti dešti a chladu. Má samozřejmě nějaký šrámy z boje, už jsem si něco nalítal, ale furt funguje skvěle, takže jim měnit zatím nebudu. Džíny motorkářský s chráničema. Na džínách na opasku mám tenhle ten nůž Leatherman, který se vždycky hodí. Klasický kožený rukavice a boty, který bylo pro mě trošičku dilema. Já jsem přemýšlel si vzít motorkářský boty, anebo takovýhle vysoký kotníkový trekový. Nakonec vyhrálo pohodlí a jelikož budeme chodit i na další tury, takže jsem nakonec vzal tyhle ty trekový boty. Crocsky, pro mě velmi důležitá část výbavy, já se bez nich už ani nikam nehnu, poněvadž je to super univerzální věc, můžete se v ní koupat, sprchovat, můžete v ní chodit v blátě, omejete, opláchnete, jsou čistý. Za mě pohodlná věc, s kterou se dá i ujít pár kilometrů. Co se týká oblečení, mám tady takovýhle vak, nemám tam nic zbytečného, ponožky, trenky asi na týden, 3 trička, kraťasy, mikinu a kalhoty, nic víc nepotřebuju. Vaření, máme tady 3 dílnou soupravu, hrnce, budeme vařit na benzínu většinou, hrničky, příbory, filtrace na vodu, taky důležitá věc. Já mám rád, když si takhle člověk může nabrat tu vodu z řeky, přefiltrovat si a pít. Tady máme nějaký rychlý jídlo, kdyby nebyl někde čas vařit, tak prostě použijeme tyhle ty samoohřívací adventure menu. 2 camelbagy na vodu pitnou, teď se dostáváme k věcem, které jsou pro motorku. Máme tady nějakou základní sadu nářadí, kde jsou klíče, kleště, šroubováky a imbusy. Olej, kdyby bylo potřeba někde dolejvat, sundávali jsme víko a podobně. Tohle je velmi důležitá věc, prkínko, který můžete použít pod stojánek, v případě, že je měkká zem, a dá se podložit přední i zadní vidlice, můžete krásně pak sundat kolo. Už ho sebou taky chvilku vozím, což i tak vypadá, že jo. Amerika, důležitá věc, když se to hýbe a nemá, použijete toto. Univerzální sprej, když se to nehýbe a má, použijete toto. Voltmetr, kdyby náhodou byl nějaký problém s elektřinou, antipych, a tady v té krabice jsou nějaký náhradní díly, šroubky, žárovka, pojistky a opravná sada lanek. Další důležitá věc v mý výbavě je tato sekírka, malá, lehká, univerzální, můžete nasekat dříví, zatlout skolik, anebo opravit třeba ohnutý padák. A nebo Míšu, když vás naštve. Nebudu štvát Růženku, aby vím, ta sekera, jak použít, tak aby ta sekera neskončila někde, kde nemá. Jenom do dřeva. Tady máme filmařskou a fotografickou techniku, aby mohly vznikat tyhle ty videa, které pro vás děláme. Bereme sebou 2 foťáky Sony. Jedno je A6600, na který teď natáčím, a druhé A6300. 3 objektivy, širokoúhlej, pak mám reportážní 18-105 a 50-1-8, všechno od Sony. Dron je DJI Mavic Pro a máme tady 3 goučka, aby se mohly zaznamenávat
jízdu a případně třeba vodní radovánky. Tady v tomhletom nějaká elektronika, jsou tam externí disky, jsou tam kabely, nabíjení a věci, které jsou potřeba k obsluze. Samozřejmě směrové mikrofony, nesmí chybět na každou kameru zvlášť. Baterie, SD karty, pak tady máme nějaký ND filtry, kdyby bylo potřeba přiclonit trošičku víc. Věc, kterou sebou ještě bereme, je ten DJI Ronin pro takový ty krásný, hladký záběry. Přemýšlel jsem si o sebou vzít, nakonec se rozhodl, že jo. Myslím si, že to přidá na kvalitě produkce. Takže, to je z mýho vybavení asi vše a teď vám svoje předvede Růženka. Tady jste měli výklad od profíka, co už má několik cest za sebou. Já jsem úplný nováček, řidičák mám asi měsíc. Byla jsem na 4 výletech na motorce, tohle asi můj 5. mám pocit, první velký. S balením to byla docela zábava. Musím říct, že co se týče oblečení, tak mám pocit, že jsem se trošku rozšoupla. Protože když jsem kdysi šla po Španělsku na 2 měsíce jenom s báglem na zádech, tak tam si člověk sakra rozmyslí, co si bere. Ale tady tím, že mi to tady ta moje kráska poveze, tak jsem si říkala, proč jako ne. No, možná to ještě trošku zredukuju. Takže, abych začala. Street Racer bunda kalhoty. Jsou docela fajn, když je hnusně. Vedro se mi zatím moc neosvědčili, protože v tom chcípám, tak jsem zvědavá na ty teploty teďka po Albánii a tak dále, jak mi v tom bude. To bylo to, v čem pojedu. A taky máme tady prostě nejhezčí helma, co jsem si kdy mohla vybrat. LS2 helmy. Jsou v nich i interkomy, aby jsme si mohli povídat, abych se třeba nestratila někde cestou, když mi Miša ujede. Nějaká kosmetika, opalovák, repelent. Brejle sluneční, nějaký ty roušky, vlhčený ubrousky, no trochu něco na vlasy a tak, jsem přece jenom holka, takže musím vypadat, že jo, ještě když se na mě budete koukat. Já vlastně teď poprvé vidím, co sebou všechno bere, nestačím se divit. Ticho tam. No pak tady nějaký dámské potřeby, tady mám malovátka, abych vypadala jako člověk a ne jak teď. No a tady máme jako nějakou základní hygienu, kartáčky, magnésko, když půjdeme na výlety, tak takovou tyčinku proti puchýřům a pár takových dalších lékárenských, lékárničkových věcí. Ručník, rukavice si beru dva, jak kdyby pršelo, nemám žádný extra kožený, kvalitní, takže ať se můžu vyměnit za suchý. No pak batoh bereme s sebou, když půjdeme právě na nějakou tu větší túru, tak máme kam dát pití, nějakou sváču a tak dál. No, mám tady ještě takový ultrasavý ručníky a tady hodně důležitá věc, to bude můj deníček, abych si mohla psát, jak vlastně Michal sere, nebo já ho, spíš rovně. A třeba z toho jednou něco vznikne, takže tohleto a taky knížku, kdybychom se nudili, tak teď mám aspoň jednu knihu sebou. Já mám taky svůj deníček, taky budu zapisovat. Tak pak uvidíme, kdo bude lepší, jo? Můžete pak posoudit. Kdo koho bude víc štvát, jo, uvidíme. Ty mě. To už víme. Nikdo někoho, samozřejmě. Bude to jenom růžový. Tak třeba si to někdy přečtete, uvidíme. Powerbanku, aby jsme mohli nabíjet, jelikož chceme spát spíš venku pod širákem nebo ve stanu a nějaký ten hotýlek, motýlek, kemp jednou za týden, možná dvakrát, uvidíme. A pas, důležitá věc, abych nezapomněla. Čelovka, aby jsme se v noci nestratili a neokopali si palce. Boty kožený vysoký, aby to mělo aspoň trošku ochranu, když bych náhodou chtěla padat, což nechci. A taky, aby byly dohor. Trošku z toho mám obavy, jelikož jsou fakt noví, dneska dorazili, tak doufám, že budou pohodlný. No a ještě mám sandále, nad kterýma jsem taky váhala, jestli sandály nebo nazouváky. Možná jsem si měla ty nazouváky a v tomhle jsem možná udělala chybu, ale aspoň v nich můžu ťapat po horách, takže. Tak uvidíme, no. co jsme vzali dobře a co špatně a budeme chytřejší pro příště. Pokud vás zajímá, na čem vlastně jedeme, tak vám řekneme ještě něco o těchto strojích. Tohle je Růženky Derby Terra 125. Koupili jsme ji někdy na začátku roku. Má na ní najeto asi 2000, takže furt je v takové fázi testování. Nejsou na ní žádné větší úpravy, je tam jenom kufr. Snažili jsme se, aby ta motorka zůstala co nejlehčí, aby s ní... Abych to zvládla, no, prostě jsem nováček a nevím, do čeho jdu, takže ať to mám aspoň lehký. Tak, aby si Růženka prostě neměla moc práce. Tohle to je moje stará, dobrá Honda SLR 650. Já na této motorce mám najeto už nějakých 80 000 km. Jsem s ním spokojený, vybral jsem si z jednoduchého důvodu. Je jednoduchá,
a řekl bych, nebo jsem schopný říct, že je i v celku spolehlivá. Nějaký velký úpravy na ní nejsou, mám tam jenom hliníkový kufry Big Husky, které jsou taky dobrý. Vždycky, když jsem spadnul, tak podrželi zatím. Mám tam chrániče na ruce, to jsou držáky na lahve na pití, padáky jsem tam přidělával, přední štítek, širší řídítka, vyřejvaný rukojeti. Jinak si myslím, že ta motorka je ve standardním provedení. Pevně věřím, že nás doveze i z tohoto tripu a vím, že i ta derby doveze Růženku bezpečí zpátky domů. Doufám. Takže těšíme se na cestu a vy pojďte s náma.